Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Tak, ten nám to řekl hodně tvrdě. No a my se jdeme tady podívat na Grilla 15. Dámy a pánové, Grill 15 tady na rybářáku. Devítky, desítky, jedna artinka. Připravená samozřejmě jako radost v podobě tady vele 128. No ale, no pardon, 150. Ale, co k tomuhle dělu říct? Tohle dělo. Když máš Grilla a hraješ s ním, tak si říkáš, ty vole, mám Němce, mám tamhleto, mám tohle 100, ta 140 je tam docela dlouho, zkusíme teda jako blaníka, asi bych to tam taky pustil, s největší pravděpodobností bych to taky pustil, ale teď bych ale čekal, že se spotnu. Tak když máš Grilla, tak si říkáš, hele, to je fajnový, prostě zahraju si ho, bude sranda, je to přesně jako Němec, pene jako v pohodě, řekneš si dotahování taky v cajku, a pak najednou si řekneš, kurňa, já mám Němce, ale to dělo mi nepřijde německý. A co si budeme povídat? Ono se jako německý děla se berou jako přesní děla. A u toho Grilla mi to úplně nepřijde. Ne, jako fakt mám z něj takový jako rozporuplný pocity. Já ho jednou za čas vytáhnu na public samozřejmě a jdem si s ním jako zahrát. A je strašně moc ran, kdy u toho vlastně jako nadávám, nebo respektive jsem překvapen, pojď, nice, a 882 je pěkný roll, ty vole. Je tam asi to, ta 49, no, která nás samozřejmě tady jako bude spotit asi po každém výstřelu, dokud tam prostě jako bude. Ale ten roll mimochodem do toho šára moc krásný. Takže to máš, mám z toho takový prostě jako rozporuplný pocity někdy. Tak pojď. Tak tady jsme jako zkusili. Otázkou je, jestli ta 268 už jako začala to stáčet. Pak věřím, že ta rána tam samozřejmě jako mohla zaletět, ale pokud takhle jako zůstal, tak si myslím, že jsme ho spíš jenom jako poloktali a nic z toho nemáme. No, mapa, kde nám to úplně jako nedovoluje. Jo, asi bych ji taky zkusil, ono si myslím, že to CS tam bude píkovat a bude tam přesně jako čekat přes na tyhle ty jako věci, kdy zase na této straně se někdo spotne, třeba jako my samozřejmě po každém výstřelu. No a odhalovat tu 49 bude velká sranda. No a zároveň tahle mapa nám úplně nedovoluje s tím strojem se pohybovat na zajímavých pozicích. Jako zkoušíme velice zajímavé rány do prostor, kde by teoreticky samozřejmě někdo stát mohl. Tak to se dozvíme ve výsledcích. Zdali tam samozřejmě něco trefoval či nikoli. Tak, vypadá to, že to CSO asi od nás tu ránu dostalo. Jako zbyly mu necelý 30 HP. Come on, pardon, to už je jako třeba jako pátý replay, který komentuju po sobě a... probabilita. Takže výšek. Tak, co ta 49? No, dostal. Dobrý, pohodička. Tak, 49 dead. To nám samozřejmě je hodně úsední situaci. Zároveň ale město nevypadá úplně sexy, protože vidíme tam, jak tam pušuje právě E-kilo, E-4. Ale tady myslím, že bychom jako mohli vidět někde, co? Pojď mi. Tak, E-kilíčko. 843, jako... Roly, který vidíme, tak jsou moc krásný, jo? To zase jako ne, že ne. Myslíš, že ta E4 tam nebyla moc vidět? Mně přišlo jako, že jste tak jako zastavil. Tak, pojď mi. Jo, kontrole. No. 658, dobře. Teď už samozřejmě ten rol není tak hit paráda, no ale zároveň co máme trečíno do té E4. Takže pohodička, takže nám tam vyskočili nějaký 3 kila. Tak. A koho? Hele, i ta E6, i to E-kilo jsou za mě jako v pasti. Nebo takhle, respektive, dokud nám bude žít ta IE7 a bude nám to spotovat, ale vidíte, že Vlasta Plamínek tam docela jako frčí, tyva. Jirka, dobře! Z 89 hápka, má to tam ještě bude. Tak, pojď. Potřebujem. Nice! Super,
tohle byla jako velice důležitá rána. Je důležitý, aby nám ta I7 prostě jako přežívala co možná nejdéle, protože ve chvíli na ní budou právě jako jezdit. Krásně, pojď, Ekilíčko! Nice, 835, ale bohužel už nám teda I7 nevydržela, protože se tam objevilo i to BZ-to. Tak, máme tam teda 4, plus musíme počítat, že jsme zkoušeli svoje štěstíčko různě do těch křovíček, co tam stály. Já řekl bych, že zrovna třeba ta rána právě do toho CSA tam třeba jako proběhla. Tak, 2 E-kila, 1 BZ-to ve městě, tady zkoušíme, nice, pěkně, tva dalších 821. Tak jako frajer má tady jako velice krásný štěstí na té roli. Jako moc krásný. Na pár výjimek, moc hezký, jako dávat tam 8 báby, cokoliv je víc jak 800, bo začíná 8, je za mě jako velice sexy a velice jako šťavnatý. Tak, 4-8 damáš. Postupujeme dále. Trošku jsem si vlastně teďka říkal, že vlastně nestojí, nebo neskusil se postavit třeba na to E2 nebo K2. Jo, už to otáčí. Kde právě bych čekal, že postupně ty Ekela s tím BZ-tem se budou právě jako snažit se dostat prostě k naší bázi. Vždycky tam prostě jako nejde. Navíc se tam objevuje tady jako baťáček. Oh! Tak tohle chápu, mysleli jsme si, že baťák pofrčí trochu dopředu, proto už jsme tam měli jako předmířeno. A on prostě znovu zacouval. Některých ran samozřejmě to jako mrzí dvojnásobek, že obzvlášť, když víš, že frér prostě ještě má hápka, že mu ji můžeš prostě vykouřit. A prostě ji netrefíš, no. Tak, hele, stojí nám tam Gesor, což je jako fajnový. Důležitý, aby se nám prostě jako frér jako nespot. Tak, baťáček mrtvý od našeho leparda. Už tam jdem, přesně. Jdem se tam připravit do pozice. Tak, bez to. Nice. Roll nebyl úplně sexy, ale prostě hold, co se dá dělat. Co to Ekeo, zkusí po nás? OK, zatím nic. Co Artinka? Chceme jako svíst. Cvítíme. Artinka ještě naživu. Tak, Ekilíčko, ale tady potřebujeme najít, nebo minimálně zbořit si, pojď, vanička, 795, to sice jako nezačíná osmičkou, ale blíží se to, takže to je samozřejmě jako velice šťavnatý. Tak, ještě nám vydržíš? Jo, tak to vydrž. Ve výsledku je to samozřejmě jako škoda, sice letělo to úplně jako jinam, nejsme mířili, ale ty ambice na to ho samozřejmě jako trefit a poslat do garáže tam byly. Tak dobrý je, že pan s Gesorem se úplně jako nehybe a že nám to jako krásně spotuje. To je samozřejmě jako velice, velice příjemný. 9-9, tak to E-klíčko, to nebude mít úplně, hele, pojď, zkusíme, nice. Teď už to zapadlo tam, kam jsme potřebovali. Takže 7K je doma, plus počítáme s tím, že tam nejenom jedna slepice mohla proběhnout. Tak víme, že KPZ to je na polechtání, E-kilo vlastně toho taky nebude mít moc. Tady bohužel tady jako svítíme. To KPZ to bude někde samozřejmě tady na tom středu, že jo, nás jako nás očekávat. Ten leopard. Kamaráde, foch jim ještě nesvítil. Až jako teď, téměř po 10 minutách, jsem si jako všimnul, že foch, 5 kilo, jo. Kdo pak nám poslal za to 5 kilo? Že by E-kilo mělo malý dělo? Teoreticky E-kilo malý dělo. Tak, Šár teda brouzí městem. A nenašel focha. Tak, leopard, spoustu hápek, leopard. Prýma, velice prýma. E-kilo svítí. KPZ to tady. Šár mrtvej, no. Tak, spotli jsme se a vlastně nemůžeme na nikoho střílet. To mám vlastně ze všeho nejradši. Tady trochu přetlačování s Petnem. My chceme jako pryč, on chce do boje.
Polo jako Gesur si tady jako dává trošičku toho Leoška. Je počkej, on je AFK jako frér, jo? On je jako AFK, mimochodem krásný hečko, jo? Jako moc krásný. Já když jsem tam viděl tu oranžádu, tak jsem si říkal, jako zkusí to, jo? 1100. Jo jo, to už je šťavnatý, to už je šťavnatý. To je jako moc krásný. Tak, jdem to objíždět a zkusit tomu KPZ-tu samozřejmě tady udělat překvápko. A jej, nazdar pane Fochu. Takže kladivák, nice, 833, dámy a pánové, opravdu má neskutečný štěstí na ty roli, jakože extrémně výborný. Téměř 8900 damage a zanedbatelný dva kilíčky. Tak stále hromada hápek na to, že prostě tam jako můžem, tak se vystřel, ne? Ne prostě, tak se vystřel. Jako co? Co vystřel si, jo? Já tam mám 9k, pohoda. Tak. No a Ekilo, ještě jako do zápek, tyjo, pozor, ještě to tam jako smrdí třeba dalším 8 killem. Ne, nechte nám ho, nechte nám ho, nechte nám ho. Pojď, 854. Není to nereálný, není. Takže pojď mi. Ne, nech se tam střílet. Pojď, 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 to už je naše, to už je naše, to už je naše. Máš takhle do té otočenky. Ve výsledku krásná prácička, 4 kilíčky, 9700 damage, no a možná několik zajímavých blendů, takže určitě se běžte mrknout potom na výsledky, kolik tam asi na, ten, na těch blendíků jako poslal. Jeden si myslím, že tam 100% je. Třeba jich tam bude víc. To samozřejmě se běžte mrknout. No a abych se vrátil k tomu Grillovi. Takhle, když ti vyjde takováhle krásná hra, tak z toho máš samozřejmě jako radost. To je jako pěkný, jo. Zaútočit prostě na 10k je velice, velice jako dobrý. A, ale jak říkám, prostě někdy mi tam chybí ten kousek toho, že stejně to necháš dotáhnout a ono si ta rána udělá, co chce. Ale kdybychom hráli jakýkoliv jiný stroj, tak vlastně si řeknu, dobrý, patří to k tomu. Ale prostě si řekneš, ty vole, do prdele, mám Grilla. Mám německou, ty vole, tady německýho fréra. A on prostě si dělá, co chce. Někdy mi to tak prostě jako to dělo přijde. Já mám ke Grillovi takový jako chladnější vztah. A je to spíš jako jen tak jednou za čas, že teda jako projíždím tím tou garáži a říkám si, ale třeba tebe už jsem jako dlouho nehrál. Tak takovýhle vztah prostě já mám ke Grillovi. A vždycky, když si ho ale vezmu, tak jako mám hrozně velký očekávání, že jo. Říkám, no pojď, tam to budou lítat, vole, ty osmičenta, no. Kdo chodí pravidelně na streamy, tak ví, jak tam pravidelně lítají ty osmičenta. Každopádně, hele, děkuju moc krát, že jste se koukali. Budu se na vás ještě zase příště u dalšího komentovaného replaye, po případě streamu, takže zatím. Chego.